poměrně blízko té první stopě. Je tam i 16, je tam rovněž Orfe de Blan, Trezor, Bremenplan, kamenné tváře jezdců. Teď se asi nikdo moc neusmívá. A nebo že by přeci jen Josef Váňa mladší. Svou první velkou pardubickou absolvoval v 16 letech v sedle Juventuse. Skončili pátí. Napětí by se dalo krájet. Počasí ideální. Teď si Soňa Froňková srovná 23 jezdců a půjdeme na to. Otočit! Je to tak. Velká pardubická byla právě teď odmávnuta a vepředu okamžitě Orfe de Blan. Na první překážce živém plotu všechno v pořádku, druhá překážka umí být zrádná. Trezor je v té první vlně s Liamem Treadwellem, živý plot s příkopem, tak aby na něj koně dobře viděli. Trezor skočil hodně vysoko. Všichni to zvládli, je tam také Klaus s Myškou, rovněž Belmont, Aspirant. Jumen s Váňou uprostřed, řekl bych na 9., 10. místě okolo Malé vody. Orfe de Blan začala nejrychleji. Na Malé vodě všichni daleko, vysoko. Malžimar je poslední. Malžimar s Jokejem Rivlim na poslední pozici a teď velký taxisův příkop. Orfe de Blan, Trezor, Tjumen s Váňou, 9., 10. Je tam poměrně uskřípnutý. Bude to mít těžké, nevím, jestli vidí na skok. Trochu se zbrzdil, ale většina koní to zvládla až na Bremenplana. Jan Korpas je na zemi. Jan Korpas se nepodívá dál než za čtvrtou překážku. Ze 23 koní to zvládlo 22. To byl hukot, ta irská lavice. To byla klouzačka v podání 22 účastníků. Malžimar stále poslední, ale takhle překonat irskou lavici jsem dlouho neviděl. Trezor velmi aktivní od začátku. Nechce se Treadwell přimotat k žádnému karambolu. Jumen na levé straně z našeho pohledu. Popkovický skok, nepříjemná překážka. Jumen skočil, sice takový krátký skok, Dr. Pet tam měl problém, ale ustál to jeho žokej Richard McLernon. Malžimar poslední, Orfe de Blan první, Belmont druhý, Trezor třetí, potom Tomis, Aspirant a Klaus. To je vedoucí 600, Jumen okolo 9., 10. pozice. Krátká pasáž Oranice, teď francouzský skok. Argentán se Stromským, dopadlo to dobře, Stromský bičíkem upozornil Argentana, že musí skákat poctivě. Znovu Oranice a Malé zahrádky, překážky číslo 8 a 9. Je to velmi rychlá velká pardubická zásluhou Jana Faltejska v sedle Klisny Orfe de Blan. Na tempu se podílí i Trezor. Co Irové a co Britové, v pohodě. Už to není taková hrozba zahrádky. Už jsou na to zvyklí a přeci jen tam někdo skončil na zemi. Kdo pak to je vzadu? Žeby Imbir a Niklas Lovén. Teď si nejsem úplně jistý, ale myslím si, že to byl nějaký modrožlutý dres. Z toho prvního záběru to nebylo úplně patrné. Ano, vypadá to, že trefa byla správná. Je to Imbir a Niklas Lovén. Švédský žokej při své premiéře ve Velké pardubické se také nepotká s cílem. Orfe de Blan a za ní Trezor. Pro Trezora ideální průběh ze druhé figury. Je ukrytý, je schovaný. Tady je Mandarino s Kašným. Třetí Belmont. Pokračuje se dál. Nezdá se mi, že by Trezor dnes skákal tak spolehlivě jako jindy. Trochu to šulí, ale možná je to záměr, aby pošetřil síly. Možná na to má nějaký vliv i anglický žokej. Plot s příkopem, přikážka číslo 11. Opět Trezor si trochu kliknul hlavou o zem. A teď místo 12.50. To je ta změna oproti kurzům Velké pardubické. Před 12. je ten nájezd hodně rozbitý. Jsou tam louže na posledních pozicích Mandarino a Argentan. Ti už hodně ztrácejí. Teď se Belmont posunou na druhou pozici. Třetí je Trezor, čtvrtý Klaus. Možná, že Trezor trochu odpočívá. Tjumen na vnitřní stopě. Kde jinde se může Váňa pohybovat? Volí co nejkratší možnou cestu, co nejkratší možnou trasu. A je na tom velmi dobře, je velmi blízko, mnohem aktivnější než loni, předloni.
Orfe de Blán ale zavádí pole znovu zpátky do oranice na Poplerův skok. Belmont s Váňou juniorem druhý, Trezor třetí, Čumen okolo 6. 7. místa. Oba dva Irové a Brit Maljimar zatím pramálo aktivní, vyčkávají a šetří svým koním síly. Poplerův skok, který byl nově postaven v té druhé polovině oranice, tak aby se znovu vyhnuli jezdci a koně Kaluží. Teď se jde na drop. V první vlně Belmont, Orfe de Blán a Trezor. Je tam čtvrtý Klaus, pátý Nika, Sixteen, zhruba 10. 11. Uncle Junior, Maljimar a Dr. Pet hodně vzadu, Mandarino poslední. A Argentan, ten byl podle mého názoru někde za lesíkem zadržen. Nikde ho nevidím, Argentan už dál nepokračuje. Po kamenné zdi náběh na hadí cyklo. Je tam také Ronino s Kouskem. Je to paráda, jak skáčou tihle koně. To je úplně jiná Velká Pardubická než před 15-20 lety. To jsou dokonalí skokani, zvládají to fantasticky. Velká voda, Orfe de Blán, Trezor a Belmont. Tady loni skončili naděje Klauze, teď to zvládl Tomis, tam měl problémy, ale nakonec to ustál jeho žokej Bouslav Mátl. A Orfe de Blán chce utahat své soupeře, stále jde ze předu s Jarem Faltejskem. Nevím, jestli to vyprovokuje Liama Treadwella k tomu, aby začal Klisnu stíhat, je to pro něj možná trochu dilema. Přeci je nezná úplně dokonale zdejší podmínky, tohle je Tumen, kde se teď pohybuje. Z toho záběru, který jsme viděli, nebylo patrné. Je tady, Tumen je za Jackpotem, slovenským koněm. A vzadu stále všichni tři ostrované. Orfe de Blán asi 5-6 délek před Trezorem. Jakoby si chtěli udělat samostatný dostih. Jackpot je na tom také velmi dobře. Tumen zhruba 8-9, za ním Valdemoso. Sixteen, tady je Grillias, Karlsbad. Suchý příkop, teď to bude opravdu na sílu, protože to tempo je vražedné. Na tomhle podkladu, na téhle půdě, to, co udělal z Velké Pardubické Jan Faltejsek, to je opravdu maso. A jestli padne Liam Treadwell do pasti, to se ukáže později, tady zavadil jeden z koní o bariéru, naštěstí se všichni dokázali vyhnout. Uncle Junior i Dr. Pet, oba Irové stále vzadu, ještě za Tumenem. Orfe de Blán jakoby zvyšovala svůj náskok na tom měkkém podkladu, ona je rodačkou z Francie a má to ráda, ten hlubší terén, živí pod hangáru. Trezor druhý, zatím ale Treadwell nepanikaří, naopak spíš se mu přibližují ostatní, třetí Belmont a čtvrtý Jackpot. Velký anglický skok, Orfe de Blán, Jan Faltejsek se dívá pod sebe, Jackpot se posouvá hodně kupředu s brečkou, Tumen je daleko, Tumen je 8-9, no a už se začíná jezdit, teď to bude pro Váňu pořádná šichta. Daleko jsou také ostrované, Uncle Junior a Maljimar to mají daleko a Sixteen nedokončí dostih. Sixteen je zastavená před překážkou číslo 26 a ani ona nedojde do cíle. Velký Havlův skok. Z pohledu Jeřábu, Trezor tady loni upadl. Teď to pod Treadwellem zvládl, kde pak Britové a Irové jsou daleko. Ano, tohle je konec Sixteen a její sportovní kariéry. Bohužel, dnes na to neměla, ale Orfe de Blán má stále velký náskok. Teď se tam plete jeden volný kůň bez jezdce. Nevím, kdo to je, Orfe de Blán stále první, Trezor druhý, třetí je tam Ronino s Jiřím Kouskem a Tumen už je čtvrtý. Vypadá to, že Trezor se propadá a naopak Tumen se blíží, ale Orfe de Blán s Janem Faltejskem je stále první. Tumen a Ronino na druhém a třetím místě, Trezor už toho má plné zuby a vypadá to, že Jan Faltejsek nastavil to tempo fantasticky. Teď se musí Váňa do Tumena opřít, nebo mu vítězství unikne. Útočí na druhého Ronina, ale Orfe de Blán je stále daleko. Má před sebou poslední překážku. A skáče jí v pohodě Orfe de Blán s Janem Faltejskem na prvním místě. A myslím, že je vítězkou Velké Pardubické. Nebude se konat žádný velký boj. Nebude.
Orphée de Blaen vítězí stylem starcíl a to tady velmi, velmi dlouho nebylo. Jan Faltejsek to dokázal. Orphée de Blaen první, Ronino druhý, Kumen chválený Janem, Josefem Váňou třetí, čtvrtý Malgimar, pátý Valdemoso, šestý Anko Junior, sedmý Dr. Pet, osmý Trezor, devátý Klaus, desátý Belmont, jedenáctý Cabernet, dvanáctý Aspirant, třináctý Carlsbad, čtrnáctý Grillias, patnáctý Le Jackpot, 15 koní v cíli. A je to. I takové